čeká nás Overcoming Gravity, projekt, který jsme odstartovali před 10 lety, venkovní show, a postupem času jsme dospěli k cíli. Vybudovat show, která může stát po boku těch největších světových událostí. Bylo to naprosto famózní show a hrozně bych to všem doporučila. Neuvěřitelný zážitok pre nás a hlavně pre chalanov. Tohle bude show, na kterou se bude dlouho vzpomínat. Všechno sedí, máme za sebou Riders Meeting a jdeme na practice. Maru, jsme připraveni? Peťo, dej tomu zelenou, můžeme to startovat. 3, 2, 1, jdeme na to. Bylo to dobré. Za mě nejlepší byla ten front flip. Bylo to velmi pěkné, ještě nic jsem takového nezažil. Absolutely unbelievable show. What do you guys think? Yeah, it was amazing.